Meziev, tak na mě opravdu udělal velký dojem. Pracoval naprosto skvěle, je to dvojnásobný euroazijský šampion Pankration a také mnohonásobný evropský šampion v grapplingu. A předváděl opravdu dobré výkony. Mimochodem, než nám oba nastoupí, tak my můžeme říct asi zajímavost v této váze, co se týče Jiřího Denisy Procházky. A to, že dal by si, že přešel do váhy do 100 kg, respektive jeho následující zápas je vypsán do 100 kg oproti obvyklým 90, kdo tedy pro ty, co nesledují v Japonsku, organizace Rizin, nová, která by ráda navázala na tradici Prideu a bude ve 4členné pyramidě bojovat. Ještě soupeř není znám, ale víme, že v té pyramidě bude také King Mo, což je hvězda z Bellatoru, a Goran Jelič, muž, který porazil Attilu Vega. Souboj o titul, ne, to nebylo o titul vlastně, bylo to o titul KSV, ano tak, takže šampion KSV, takže... No, o titul ztratil v následující zápase, to je pravda. Šampion už není. Ale byl a není to tedy úplně jako jednoduchá pyramida. Zlaté jméno tím nevíme, ale vykládáme, že žádná plácočka to nebude. Rozhodně ne, což je vlastně i podsta pro Jirku Procházku, že je mezi takovýhle borci zařazen. Takže sám jsem byl hodně překvapen, že tam ten King Mo je. Rizin se totiž dal do spolupráce s Bellatorem, Scott Booker prostě dělá tyhle ty zápasy, které mají Japonci rádi a je tomu otevřený na rozdíl od UFC. Někteří škarohlídí tomu říkají freak show, protože jsou to zápasy lidí, kteří mají třeba 50 let, tak jako Renzo Gracie, teď ve světu 48 se vrátí do ringu s Kenem Shamrockem, aby si to po třetí rozdali Kimbo Slice, další strýťák, taková legenda. Ale dělá to sledovanost, fanoušky to pořád zajímá, takže dokud se prodává pay-per-view, tak... Je pravda, že zápas Ken Shamrock versus Kimbo Slice, jakkoliv byl po technické stránce naprosto hrozný, tak diváků přitáhnu spoustu. A Kimbo Slice teď mimochodem půjde Daddy 5000, což je Kimbův bývalý středoškolský kamarád. Oni pak, Kimbo pak dělal ty zápasy na tom backyard, na tom dvorečku, jak se říká, doporučujeme najít si to na YouTube. No a opravdu je to taková legenda ulice, která se pak stala profesionálním zápasníkem. No a tenhle ten Daddy 5000, ten mu zkoušel ukrást naprosto veškerou slávu. Začal pořádat taky ty zápasy, prohlásil se za skvělého zápasníka, což tedy podle nějakých důkazních materiálů není vůbec pravda. Nicméně nechal se potetovat stejně jako Kimbo Slice, naprosto stejnýma kirkama. A teď se tady potkají v Bellatoru, tak to bude hodně nenávistný zápas. Pojďme po stopách teď už ale váhy do 93 kg, kde máme bronzovou medaili zásluhou obrovského překvapení. Michal Kotalík dokázal nejprve porazit Maďara Abela Karagityho, poté ve fantastickém zápase, ve kterém dle mého názoru nejprve zvítězil už ve druhém kole KO, ale rozhodčí zcela nepochopitelně ten zápas restartoval a pomohl tak Ukrajinci Mazenkovi. Přiznám se, že pak jsem se přihnal dolů k rozhodčím a společně s Petrem Karešem jsme stropili skandál ve prospěch Michala Kotalíka, takže byť to rozhodčí nabodovali 2-1 pro Ukrajince, tak jsme dokázali tu situaci alespoň zachránit pro nastavené kolo. No a Michal Kotalík pak neuvěřitelnou kravatou dokázal Ukrajince utáhnout a postoupit do semifinále, kde bohužel tedy prohrál s ruským borcem Magomedem Ankalájevem. A tady si myslím, že jestli jsem říkal, že Lotyš se mi opravdu líbil, tak Ankalájev to je tedy až nechutně dominantní muž, vzhledem k tomu, co tady předváděl. Možná k té kravatě by se dodal, že se v mládí naučíš. Tak. Jako ve stáří nebo ve stáří, v relativním stáří, jako když najdeš. Pavel to už to tady okamžitě překstil na kravatu z jídelny, jak jsme se prali jako všichni malí kluci ve školní jídelně. Magomed Ankalajev, 23 let, 187 cm, proti němu bezmála 2metrový Hasan Meziev z Lotyšska, také 23 let.
Loni skončil stříbrný Magomed Ankalaev z Ruska. Letos se stal šampionem ruské federace, no a teď si přichází pro vítězství, ale myslím si, že tady tu výšku máme tak trošku přehozenou, protože evidentně je Ankalaev větší, takže ten bude mít těch 199 a na druhé straně Hasan Meziev 187. No a doporučuji, nemrkejte, protože byste mohli o něco v tomto zápase přijít. Oba dva ty zápasy měly absolutně agresivní, velmi tvrdé a velmi rychlé. První pokus o kravatu, dokonce jí věřil tolik, že zvednul nohy ze země, což ho mohlo stát pozici. To tedy, čekal jsem, že přijde slam jako hrom, ale nestalo se. Trochu toho pozičního pasování v provazech. S těmi provazy se nedá pracovat tak dobře jako s pletivem, protože když do někoho natlačíte, tak se prohnou. To pletivo je mnohem pevnější. Taky se občas může stát, že když člověk tam pasuje ty ruce, tak omylem u toho napasuje i kus provazu a pak chce člověka hodit a zjistí si, že se drží provazu. Tady Rus bere double, chvíli to vypadal na single, nicméně Kazach to tam vypadá, že dobře má... Ne, tak přece jenom takedown se poved. Ale zbyl ten strh, kde si spojil ruce pod zadkem, což vychází obzvlášť takhle vyšším lidem. Často to vidíme třeba u Johna Jonese, že ty dlouhé ruce tam natáhne a spojí si je a pak už se dá hodit vlastně skoro každý. Je fakt, že speciálně John Jones má nejširší rozpětí v celém UFC, společně s 217 cm vysokým Stefanem Struhem. Což dokladuje to, jak ani 2 metry vysoký John Jones má opravdu dlouhé ty pařáty. Když se to stěžoval, když Deacon dával videa, jak se věnuje powerliftingu, tak při bench pressu, že samozřejmě měl pocit, že to tlačí hodinu. Ale pojďme zpátky asi tady k zápasu. Přesně tak, byla tam dobrá levá na tom ground and pound. To znamená těch úderech na zemi, které teď rozjíždí Magomed Ankalaev. Trochu se divím, že se Kazach nesnaží vstát nahoru, že to má tu pozici dobře. A pardon, Rus, dobře, máme tady prohozené v těch tabulkách. Se nesnaží vstát, protože tam měl tu pozici dobře, že byl zádama o pletivo opřený a mohl to něco vytěžit. Teď schytal čistý zásah na bradu. A znovu tvrdá levá, ta docela zasahuje. Tak to postaví se nám Lotyš v průběhu prvního kola, ještě mu zbývá na to 90 vteřin. Ale Ankalaev je opravdu kvalitně kontroluje. A pěkné údery. Vypadá takový Meziev, kterým se snažil čekat na restart od rozhodčího. Takže žádnou velkou aktivitu tam nevyvíjí, jenom váže ty ruce. Je fakt, že ty restarty bývaly rychlejší. Marco Broesen je hlavní rozhodčí M1 a jeden z nejzkušenějších určitě rozhodčích v Evropě. Nicméně dává ruskému borci skutečně speciálně hodně času na to, že té aktivity tolik nebylo, ale
Je to čistě na něm. Teď už do toho vstoupil, nechal Lotyše postavit. A ten má 30 vteřin na to, aby první kolo zachránil. Double round kick a ten první byl tedy slyšet na celou halu i přes ten chránič. Ten takedown, o kterém jsme mluvili. Teď se nepodařilo, ale už to bylo hodně nahnuté. Klepáno 10. Nikolajev nepotřebuje nikam spěchat, ani se snažit o ten druhý takedown. První kolo bez problémů zkontroloval doslova do písmene. Lze použít tento výraz. Tady je to jeho podklouznutí. Takže to se rychle vyhrabal. Tady jsme očekávali ten slam. Ale nepřišel. No a krásně, jak si říkal, spojené ruce. Bez problémů poslal Lotyše na zem a pak už dominoval následující 4 minuty. Tady závěr a viděli jsme, jak si Lotyš skutečně trošku pohledal kyslík ve svém těle, potom kopu na játra přes celé břicho. Velmi tvrdý round kick střední. Tak tady bylo správně potrestáno to držení se provazu, které samozřejmě tam nemá být. Lotyš nakoupil strašlivou levou, znovu přesnou na bradu. A pozor! Tak tohle má štěstí, že bylo pouze do ruky, protože tahle penalta by stála zápas. Nikolajev totálně zapomněl na to, že že není v Prideu, protože nikde jinde se to nesmí, ještě v FFC samozřejmě, které také vysíláme tady. Když jsme u toho, tak Tigran Nososian dnes ve stejnapolém zápase bojuje v FFC. No možná už včera, teď nejsem úplně jistý, o titul šampiona. Tohle je velká jedna, ale zpátky k MMA, kde Lotyš zatím nepředvedl naprosto nic, za co by si za to zasloužil. A ten úder byl hodně tvrdý. Kasoval další pravou háku. Tak a tohle je konec. Tady Lotyš vypadá strašlivě, tak tohle nepůjde rozchodit. Opravdu hodně zatrnulo. No, tady je... Jestli bude pokračovat takovou dolů, protože je mu totálně nablití. A ten kop byl hodně tvrdý, kdyby šel do těla. Natož pak do rozkroku. Tohle snad nechci vidět ani znovu. Tahle ta slavná pověra. Taky mi nikdy nepomohla, popravdě. To je nejslavnější pověra bojových sportů. Vyskákej se na paty. Tak. Jestli se ještě podíváme na tu strašlivou penaltu.
tady to máme. A slyšíte celou halu, jak tady zahučela. Samozřejmě Mkelejev také okamžitě věděl a cítil na noze, že trefil strašidelně. No, bylo by to zajímavé. V boxu, myslím, když k tomuhle dojde, tak je to no contest. Tady... No, to máme taky. Pokud má 5 minut a pokud se během těch 5 minut nezotaví, tak no je to no contest. contest. Pokud se jedná o neumyslný faul, což tady to zřejmě byl. Když by to byl umyslný faul, tak samozřejmě tam je diskvalifikace. Ale no contest ve finále mistrovství světa být tak nějak nemůže asi. Nevím, jak je to tady, ale třeba v UFC to chodí tak, že pokud už zápas je za polovinou, tak se dá dobodovat. Ne, přiznám se, si vůbec nepamatuji, v jakém jsme čase, ale tipnul bych to tak... No za polovinou jsme, proto jsme v druhém kole. Bylo to tam v UFC to je podle kol, že když jsou 3, tak musí být dvě odbouchány, když je 5, tak musí být 3 odbouchány. To není podle času, ale podle počtu kol. Ale tady... Ale myslím si, že světová organizace tohleto pravidlo, jsem je četl před 2 roky, no, nemá. Nicméně nějaká regule by na to nakonec musela myslet. Znovu dolů před Lotyšem. Teď jsem ještě myslel, že tam Rus vlítne rovnou s úderem. Z toho mluví. Takzvaně na Mayweathera. Na Mayweathera. V polovině druhého kola. On tady docela nemilosrdně trestá za tu pasivitu na zemi. Že tady by opět mohl vstávat. Je to naprosto dominantní výkon, až na ten jeden faul. Nedostává Lotyš naprosto žádný prostor k tomu, aby cokoliv předvedl. A to znovu připomínám, že v těch eliminačních zápasech byl opravdu velmi dobrý. Bývá 1,5 minuty. Tak, Marko Belesen naposledy asi zvedá tento zápas. Real kick. Další ponor pro double leg. Zase úplně stejně jako v minule. Jako přes kopírák hází ho tentokrát do halfguardu, ale rychle pozici vylepšuje na téčko.
pár vteřin ještě to vypadá, jakoby Ankalaev chtěl ten zápas ukončit před limitem. Tvrdý loket, ještě tvrdá pravá. Low kick na rozloučenou a máme tady 6. šampiona z Ruska. Tak, 100% úspěšnost. 6 ze 6 finálových účastí proměnili Rusové ve své vítězství. A potvrzují tak svoji naprostou dominanci. Ovšem tady sledujeme ještě ten závěrečný úder. Tady je ten moment, kdy se Lotyš držel pravou rukou provazu a dostal velmi tvrdý úder. Ankalaev. Tady vítězí, no a my se těšíme na následující moment. Michal Kotalík pro Czech Republic. Please welcome to the ring the winner. A společně s ním máme také pomoc do ringu přijít Michal Kotalík, převzít si bronzovou medaili. Obrovský úspěch. Vítězujeme vás za tu medaili tak stříbrnou a bronzovou, o kterou se dělí 2 pozice. Obrovský úspěch pro české MMA. Michal Kotalík, náhradník v této váze za zraněného kolegu, nastoupil. Teď se prokousává ruské zástupce a už jej tam máme. Lamuš mi předává pás a medaili. Vítězi a také poraženému v tom finále. No a kromě běloruského šampiona Juliana Borisova se dočkáváme tedy i my. Tady je a zasloužil by si skutečně potlesk celé haly, protože Michal Kotalík získává medaili pro Českou republiku na mistrovství světa a jsme vlastně nejzápadnější země, která získala vůbec jakou medaili. Zatím si to rozdělila Čína, Bělorusko, Kazachstán, Rusko a Tadžikistán. Michal Kotalík jediný z těch mimo, řekněme, rusky mluvících, anebo tedy tu Čínu. A opravdu obrovský úspěch, který asi teď nedokážeme docenit. Velký sympatiák, který toho může mít hodně před sebou, protože s tím minimem techniky předvedl maximum výsledku. A věřím, že opravdu